Od 8. do 22. února probíhala v prostorách Moving Station dánská výstava s názvem Města s dobrou adresou. Klíčovým tématem bylo jízdní kolo jako prvek životního stylu. A právě toto téma rozpoutalo diskusi o tom, zda v Plzni je dostatek cyklostezek a také zda jsou stojany na kola skutečně vhodné a dobře zkonstruované a zda je jich v Plzni dostatek. Cyklostojanů obecně je vnímáno mezi cyklisty, že je málo. Zvláště na místech, kde je potřeba před úřadem nebo před nádražím, nebo prostě na místech, kde by člověk potřeboval, tak nejsou. A nebo jsou vlastně nevhodné, to znamená, že si člověk o ně může to kolo zničit. To je samozřejmě špatně, vede to k tomu, že se využívají lampy, rohy, hromosvody a tak, a to samozřejmě ani nezabezpečuje to kolo dostatečně. Těm nevhodným stojanům cyklisté říkají lamače kol, jejich konstrukce je nevyhovující. Třeba právě jeden takový najdete před budovou Moving Station. To kolo tam v podstatě pořádně nedrží. Správný stojan by měl umožnit zaparkování jakéhokoliv kola, ale bezpečně a tak, aby ho člověk mohl zamknout k rámu. Ten klasický stojan by měl představovat nějakou pevnou smyčku zapuštěnou do země a ta smyčka, o tu se to kolo opře. Současně je stabilní a současně ho můžete pořádně zamknout. Spolek Plzeňsko na kole se snaží už řádku let o lepší cyklistické parkovací podmínky v Plzni. Tedy ještě jednou, jak by měl vypadat správný stojan na kola? Začali jsme s tím, že jsme si dali, sesumírovali podmínky, jak by měl obecně ten správný cyklostojan vypadat. Vyšlo nám z toho, že by to měla být smyčka, nějaká pevně zapuštěná do země, o kterou kolo opřeme jakékoliv, od kol dětských až po kola větší, třeba pánská, a budeme k němu moci běžným zámkem to kolo zamknout. Ty správné stojany můžete vidět a používat před galerií Dvořák v Plzni na Slovanech. Tam je to tvar takový vlastně berany. A druhý typ, to byly takzvané tulipánové stojany, ty jsme měli poprvé instalované ve Škoda Sportparku, tam jsou v té krásně žluté barvě, proto jsou hezky vidět a cyklisté si jich všimnou. A v zelené barvě potom jsou rozmístěné na několika místech na Slovanech. Cyklistika je stále více oblíbeným rekreačním sportem většiny Plzeňanů a tak je i žádoucí počet nejen kvalitních stojanů, ale i cyklostezek v Plzni rozšiřovat. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.